Tak jo, podle mých instrukcí by to mělo být, doufám, tady vlevo. Sakra, malem jsem to přejel. Jo, tohle bude ten barák, haha. Jseš připravený? Tohle si myslím, že bude ostrý. Jasně, že je pevnický. Tak jo, jdeme na to. Hej, mladíku, je tačka doma. A nezlobte se, ale tačka říkala, že nikomu neotvírám, ať hraju jenom na počítači, jo, tak nashledanou. Cože, co to sakra, my jsme exekuce, víš, co to sakra znamená? A nevím, to je nějaký druh onemocnění, to je mi vás líto, pane, naschled. Tak jinak, my jsme vás přišli vystěhovat, a to klidně, když budete odporovat. Tak a jsme vevnitř. No paráda, šéfe, tak odkud to vezmeme? Nejprve vystěhujeme spodek. No podívej se na tohle, to je dokonce telka, super. Myslím si, že jsou tady dost cenný kousky. Počkejte, o čem tam mluvíte? A já zavolám tačkovi, je to rychle. Ale volej si komu chceš, jo, ale my už to tady stěhujeme, tak je. Dobře, šéfe, jdu taky. No to je paráda, kamo, konečně jsem zmizel z baráku. Od té doby, co jsem koupil Luigisovi noťas, tak si můžu chillovat, chvilku si prostě odpočnout, chápeš? Musím být chvíli až sám, když tam není Marshmallownek. Ježíš, to je paráda, kámo. Co to sakra? Kdo mě teďka otravuje? Já jsem říkal, že ten mobil mám nechat doma. No, halo, co se stalo? Tačko, máme problém, přišli tady nějaký páni, nějaký exekutoři, aby stěhovávají náš nábytek. Cože? O čem to sakra mluvíš? No tak to teda vůbec. Já jsem všechno zaplatil, jdu si to s těma okamžitě vyřídit. Kamo, ne, teď si pamatuju, že jsem zapomněl zaplatit pár složenek. No dobře, já skoro nic neplatím, když nemám prachy. Takže jako přijeli týpci, který nás chtějí obrat úplně o všechno. Co budu dělat? Jediná šance je, že skočím do káry, kamo, dělej, a musím to prostě zatrhnout. No ale bude potřeba to vzít zkratkou. Nesnáším zkratky, kámo, musím tam být ale co nejdřív. Tak jo, kámo, pompoj. Jdeme, držte si klobouky, dobrý, trošku jsem se flákl, ale easy, tak jo, tohle musí být rychlovka a sakrát tudy ne, už tam budu, ještě, že to je takový kousek, když to zjumpuješ přímo z toho kopce, tak čurneme jim auto, hej, co se tady kámo sakra jako děje, to tady nemůže být aspoň chvilku odpočinek, no konečně je tady Dangles, jdeme tě vystěhovat, chlape, počkej kámo, jak vystěhovat, tohle můj domov, chápeš to, tady já bydlím, tady mě nikdo vystěhovat nebude, můj osobní prostor, kámo. Hele, je mi líto, kolega ti to celý vysvětlí, čau. No tak to kámo vysvětluje rychle, než vytáhnu ganu a začnou tady lítat kulky. Tady máte, pane, příkaz k vystěhování. Neplatíte peníze, které jste si půjčil, my za to vlastně nemůžeme. My máme za úkol vás jenom vystěhovat. Cože, kámo? A co teďka budeme dělat? Teď to už je po desáté, co jsem skončil na ulici. Není nějaká jiná možnost. Jak říkám, je to tady černý na bílým, takže nás nezdržujte. Sakra, hele, luďte si, asi bude muset odejít z baráku. Cože, tačku, děláš si srandu a kam půjdeme? Já ten dům mám rád, a co můj počítač? Cože, slyšel jsem počítač? Ale zmrkni a stěhuj si ty ostatní věci. No dobře teda. Hele, luďte, musíme odsud vypadnout a to rychle. Dobře, tačko. Sedáme do mýho auta a, co to zase je? No paráda, tady tohle auto by mohlo splatit aspoň pár dluhů, super, tak to vezmeme taky, ještě vytuněný, výborný. Kámo, to snad já přijdu úplně o všechno, co teď budu dělat, kde kámo, teď budeme bydlet? A tačko, co to je? Co? Luigi, si představuju ti náš novej house, ale zbyly nám jenom nějaký hadry, Marshmallownek to bude muset vydržet, bude jenom v jednom to svým kožíšku, ještě že ty nemáš svoje hadry, takže jsou vlastně jenom moje. A tačko, co je tohle? Proč jsou tady nějaký odpadky? Hej, nevím, tak tady asi předtím bydleli nějaký bezděláci jako my, no, tak tady zůstaly odpadky. Hele, tady máme grill, tohle bude naše krásná kuchyňská zóna, jo. Tady budeme vařit a, sakra, ty mrtvoli si jako nevšíme, jo. A co to ti, mně se to tu nelíbí a kde budu spadný, tady není ani postel, aby nepřišla na mě ještě sociálka. Sakra, no ještě to do toho, budeš tady spát na hnoji, ne, prostě tady do tohle si lehneš a usteleš. Ty to musí být kámo krásně měkký, dívej. Sakra, přímo mě to tam pichlo do půlek, to teda bolí. No, budem se na to muset zvyknout, počkáme na Marshmallownka. No tak jo teda, tačko, snad to mamka nějak vyřeší. A já si spíš myslím, že nás zabije, ale dobře. Zatím si hledej místo na spadí, za chvíli stejně bude večer. Dangles, slyšela jsem to správně, co se tady jako sakra stalo? Marshmallownku, já jsem zapomněl, že jsem si počil od pár lidí prostě prachy, no, takže teďka bydlíme tady. Ach, je to už fakt není normální, ty máš pořád nějaký problémy. Proč jsem si musela vybrat zrovna tebe? Ty jsi si nevybrala, teď já jsem byl takový okouzlující, no to neřešme. Hele, dobře, zatím si tady ustelte a já to zkusím nějak poladit, jo. Mám totiž pár kontaktů, který by nám mohli pomoct. Jo, tačku, jako máš za kontakty, to mě řekni.
Jungle svou mámu, ne, ta mě určitě pomůže. Hele, zůstaňte tady, já se jí zeptám, prosím, půjdu za svojí mámou, tak co mám dělat, kámo, nikdy mě jako pořádně nepomohla a myslím si, že už je na čase. Jo, když nemám auto, tak jsem si musela aspoň sehnat tohle super vozidlo, ale není vůbec super, kámo. Tohle je největší potupa v mým životě. Jedu tady na nějaký růžový skládačce, jako úplně retoš, kámo. Já aspoň tady můžu jet hezky BMX style. Ještě s nosičem, kámo, to je holčičí. Ježišmarja, no nic, pojedu za Jungle svou mámou a to rychle. Dneska mě nemůže nic překvapit. A sakra, co to tam je? Kdo tam jede na bajku? Takový lempe. Tak, tu herku hodíme hezky tady. Hej, Jungle svou mámo, mám vůbec zvonit, nebudu zvonit. Ale potřebuji sakra okamžitě pomoct. A není tady Jungle, že byste mi oba pomohli? Jungle, co potřebuješ? Ježišmarja, ty se tady ani nestavíš. A Jungle zrovna někde zachraňuje, znáš to? No aha, super, hele, potřebuju pomoc, jo. Momentálně bydlíme někde na hnoji, protože jsem přišel úplně o všechno, jsem prostě zadlužený. Mám na sebe napsaný exekuce a Marshmallow se na mě zlobí, protože ta je úplně čistá. Takže musíš prodat svůj barák a půjčit mi prachy. Boha, tak to jubilem, na to ani nemyslej. Mýho růžovýho baráčku se nikdo nedotkne, je ti to jasný? Ale jsem sekret už silný, potřebuju pomoc, říkám, nemám prachy. No, proč to neuděláš takovým tím novým hekem? Já si to tady točíš občura. Co? Jak můžu asi občurat to, že jsem zadlužený? To se občurat nedá. No co, kdybyste si hezky udělali konečně s Marshmallowkem svatbičku? V růžové barvě, chápeš? A když si ji vezmeš, tak se automaticky mažou všechny půjčky. Cože, děláš si srandu? Takže stačí jenom nějaká easy svatba, je to. Haha. Ještě, že tě mám, Jungle svou mámo. No jasnečka, přijdu na svatbu. Teda, když mi dovedeš růžový šatky, jinak tam nejdu. A teď už vypadni, dávaj můj oblíbený seriál. Tak díky, mozele, jenom svatba, tak to je super. Požádám jí teda o ruku a hnedka zítra ráno bude svatba. Zvutně, Jungle svou mámo. Jo, stejně si to rozmyslíš, jak tě znám, haha. Proč bych si to rozmýšlel? To mi vyřeší úplně všechny problémy. A sakra, už začíná zpívat, kde se nechal to koleso. Až tohle řeknu Marshmallowkovi, to bude úplně ráda, že jo? Protože holky milují svatby. No, mně je to jedno, já si prostě vezmu, že jo. Hele, Marshmallowko, já zahodíme kolo. Jiná možnost není. Kámo, na dobe leží vedle ty mrtvoly a nevadí to. To je ta pravá. Hele, Marshmallowko, musíme se vzít. Zítra bude svatba a vyřešit to naše veškeré problémy. Co, Dangly, o čem to mluvíš, jaká svatba? No prostě tě žádám o ruku, ne? Já bych se na tebe normálně vyprdnul, jo, ale potřebujeme, aby jsme se vzali a vymizí ti moje dluhy. Jakoby já bych klidně ráda řekla ano, ale kde máš třeba prstýnek nebo něco? Nemáš vůbec nic. Sakra, hele, omluv mě, jo, hnedka jsem zpátky. Sakra, dělej. To mě taky kámo mohlo dojít. Tak, už nikdo neví, tak tohle je nejzabělavanější restaurace a vždycky tam někdo někoho žádá o ruku. Nejprve okoukám, jak to vlastně funguje. No a potřebuji se na prsten. Když mám prázdný kapsy, tak jak mám asi se nad prsten jinak, no? Drahá, už si tě na to chci dlouho zeptat. Vezmeš si mě? Dlouho jsem na to čekala, mám radost. Ano, vezmu si tě. Já to mám radost. Tady máš ten prsten. Líbí se ti? Je úplně skvělé, já růžový ten mám ráda. Já vybíral jsem ho dlouho, jsem rád, že se ti líbí. Ne, ty říkám růžový prsten, půjdeme to ještě očeknout zblízky, jo. To se úplně hodí k Marshmallowkovi, že jo, růžový prsten. A k ní se to vůbec nehodí, ukáž? Jak to kámo vypadá? No hej, tak tohle je úplně ideální prsten, čekuj to, ty jo. Úplně pro Marshmallowka. Teďka jenom zjistí, kde bydlej a ten prsten bude můj, haha. Ach, zlato, konečně budeme manžele. Hnedka zítra ráno to začneme řešit, ano? Dobře, mám radost. A teďka jdeme hezky dovnitř. Aha, vidím to, kámo, ještě, že jsem se dobře zamaskoval. Ty jsi tady teda bydlej? Jsi docela žijou, kámo, ne, takhle na kopci. Počkáme, až zalezou do baráku, usnou a potom, seberu prsten a je to. Ta žádost do ruky mě teda docela unavila, půjdu si už lehnout. Jasně, zlato, já taky. No jasně, běžte si lehnout a já se všechno postarám, nebojte se. No, jsem tak šťastná, tak dobrou noc. Ano, já taky, dobrou. No, to je pohoda. Já mám takovou radost. No, tak to křoví mám samozřejmě na hlavě, abych byl pořád zamaskovaný. Nikdy nevíš, projdu tady tím křoviskem, abych nešel vidět, kámo, tak. A teďka jako správnej lupič, kámo. Tak.
Jo, kámo, ono to fakt funguje, já jsem otevřel okno. Tak, prolez hezky oknem, tak, zavřít, super. A teďka pomaličku jdeme teda nahoru a potřebuju ten prsten a hnedka požádám Marshmallownka o ruku. Kámo, teď mám přímo ten prsten tady. Dělej, tak, díkes. Tak a teďka co trekla zdraje. Dělej, tak, otevři to okno, nahoru, dobrý, zavíračka. No a naschledanou. Prsten mám a teďka už jenom požádat to ruku svojí vyvolenou. Výborný. Tak, hele, Marshmallownku. No, jak jsi zvykli spát na hnoji. Nevím, proč musíme mít nějakou svatbu. Marshmallownku, mám ten prsten. Budeme mít teda zítra tu svatbu. A co, Dangly? To je jako fakt, mám hroznou radost. Ano, zítra klidně se můžu vdávat. Super. Já zmakl jsem to. Teďka už sfouknou tenou svatbu a už začíná být ráno. Takže dneska to začíná. Sice jsem nespal, ale prsten mám a za chvíli se zbavím všech dluhů a budeme žít zase normálně. A nedopadneme jak tenhle hnusák. Tak, Marshmallownku, můžeme jít na to? Teda poprvé tě vidím v saku. No, taky naposledy, aspoň čepici jsem si nechal. Tačku, tohle bude bombastický a fantastický. Hele, zmlkni jo, dej se tam usadit a jdeme si užít svatbu. A Dangly, kdo koupil tady tuhle limuzínu? No, přece Junglesová máma nám to půjčila. Jdeme na ten obřad. Takže Danglesy, nejprve se táží vás, berete si zde svoji vyvolenou. Počkat, já si jenom odskočím, hnedka jsem zpátky. Dáte si srandu, teďka je obřad, musíte buď to říct ano, ne a políbit na věstu. Jasně, hele, bude to rychlovka. Marshmallownku, nepohoď, nic to neznamená. Ne, omlouvám se, pane, on prostě někdy potřebuje na záchod. Kamu, tak to ani omylem, kašlu na to. Jakože svatba, teďka jsem si to až uvědomil. Žádná svatba, kámo, nebude. Vůbec, já prostě odsud zdrám. To radši budu zadlužený, budu klidně sedět v lochu, ale žádná svatba nebude. To ti říkám rovnou. Ale nazdárek, Danglesy. Už tě pár dní hledám, to seš ty ten zadlužený, co? Tak pojď, cela pro tebe čeká. Počkej, co? Ne, pane policisto, jak to sakra myslíte? Však se na to pojď podívat sám. Což je hledaná osoba? A to jenom kvůli tomu, že dlužím prachy? Ale Danglesy, to je snad velká věc, je mi líto, ale budu tě muset zatknout. Sakra, kámo, jen to snad není uniko. Pane policisto, jenom tady počkejte, jo, hned to bude. Kámo, tak to ani náhodou, jdu okamžitě zpátky na tu svatbu, tak to radši ta svatba než tohle. Sakra. Ano, říkám ano, klidně, hnedka ano, ale nepůjdu do lochu. Paráda! Dělej denně tu pusu a padáme. Vy nás teďka prohlašujete za muže a ženu a my jdeme odsud, díky. Už jsme konečně svoji, Tak jdu rychle do té limuzíny a padáme odsud. Musíme jít na svatební cestu a padnout odsud. Yes, ono to vyšlo super, vyšlo to! Jo, pane. Něco jste mi slíbila. No jasně, děkuju moc. Tady máte ty peníze, stálo to za to. On na to jako fakt skočil. No jasně, když mu pohrozíte vězením. Takhle by si mě jinak nevzal, děkuju. Jenom to nikomu neříkejte. Kámo, ne. Co to tady sakra vidím? Tohle jsem asi neměl vidět, ale vypadá to, že to je teda obří podfuk. Proč jsem si ji sakra bral? Celý to na mě jako ušili? No, tačku, upřímně. A i ty exekutoři byli falešní. Celý jsme to na tebe naplánovali, aby si s maminkou konečně vzal. Počkej, já v tom jako jede jak Junglesova máma. Celou dobu jste teda na mě všechno ušili. A jak to, že teda nebydlíme v tom baráku? Ale bydlíme, tačko, a popravdě ty vlastně nic nedlužíš. Jenom jsme to na tebe všechno ušili. Sakra, já jsem byl úplně podveden. Hoši, určitě si kupujte můj merch a napište mi do komentářů, co mám teďka sakra dělat.